Jayam Vishupatpar Mahan Sipai Pachakachai Asato Sadashishimai Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru and Gauranga. I need one of those papers. I forgot to bring mine. Page one. Yeah, that's fine. This is the whole thing. This will do. Jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Mokam karati vachalam bhangam langate giri yakibam tamaham bande sigurundinatavinam Om Gyana Timirandasya Gyananja Sharakaya Chakshumiritam Yena Tassamas Shri Gurave Namaha. Jai. I'd like to welcome you to the second day of our seminar on empowerment prayers of Šukadévovy Goswami. Vítám vás na druhý den našeho semináře o modlitbách Šukadévy Goswamiho o splnomocnění. So today we will finish the prayers from verses 18 to 24. Dneska dokončíme ty modlitby od verše 18. k 24. We need some papers up here. Okay. So today we will start with verse 24:18. Takže 2:4:18 dneska budeme startovat. Yes, 24:18. So according to your paper, if you have the one sheet, it's on the back side of the paper. Takže to je na druhé straně toho vašeho listu papíru. So raise your hand if you need a paper. Anybody? He needs one over Kdo there. ještě potřebuje? Okay. So, yeah. And any new person comes, you have to give them a paper. Když někdo nový přijde, tak jim taky dejte. All right. So, I will sing verse 18. You repeat after me. Takže opakujte po mně. Kirata hunandra pulinda pakasha. Kirata hunandra pulinda pakasha. Abhira shumbha yavana kasadaya. Abhira shubha yavana kasadaya. Yenecha papa yadapashaya shaha. Yenecha papa yadapashrashaya. Shuryanti tasmai havishnave namaha. Shudyanti tasmai prabhavishnave namaha. Kirata huna andra pulinda pukasha abhira shumbha yavana. Members of the class races and even others addicted to sinful acts can be purified by taking shelter of devotees of the Lord, due to His being the supreme power. I beg to offer my respectful obeisances unto Him. Kirátové, Hůnové, Ándrové, Pulindové, Pulkašové, Abhírové, Šumbhové, Javanové, členové ras Khasa i jiní lidé propadlí hříšným činnostem mohou být díky svrchované moci Pána očištěni, když se odevzdají jeho oddaným. Proto mu vzdávám své hluboké poklony. So, yes, one person has come, maybe. You can ask him. And yes, it's on your phone too. Je to i na vašich telefonech. So, Kirata is Africans. Kirátové jsou Afričané. So, nobody here like that, I see. Maybe. My daughter is half African. Huna is Germans. We might have Germans here also, I don't know. Já tady jsou nějaký Němci, nevím. Andhra is from India, South India. Andrové jsou z jižní Indie. Pulinda is Greeks. Pulindové jsou Řekové. Pulkash I don't know. Pulkaši nevím. Abhira is like Aborigines. Abhira to jsou nějaký domorodci. And Shumba I don't know. Šuba taky And nevím. Yavana means like basically Muslims or anybody who's a meat eater also. Javanové obecně to jsou muslimové nebo kdokoliv, kdo jí maso. Members of the Khasa races, that's Chinese. Rasy Khasa to jsou Číňané. And even others. So if you don't belong to any of those,
you're included in others. No a ty ostatní, tak to vy, když nejste tady v těch rasách, tak jste v těch ostatních. So we can all be purified by taking shelter of the devotees. Všichni může být očištěni, když vezmeme útočiště u oddaných. So yes, so this verse shows how you can become empowered by glorifying Krishna and serving the devotee. To verš ukazuje, jak se můžete očistit tím, že oslavujete Krišnu a sloužíte oddaným. So even 5,000 years ago, there were people who there were not only Brahmins, there were also mixed castes. I před 5000 lety byli lidé, kteří nebyli jenom bráhmani, ale byli i různé smíšené kasty. For example, the speaker of Bhagavatam, Sutta Goswami. Například mluvčí Bhagavatamu Sutta Goswami. His mother was a Brahmin and his father was some lower caste. Jeho matka byla bráhmana a jeho otec byl z nějaké nižší kasty. But it didn't matter because he served the devotees. Ale to nevadilo, protože on sloužil oddaným. And so Srila Prabhupada says in his purport, the leadership of world affairs is entrusted to devotees of the Lord. A Prabhupada říká v tom významu, once again the leadership, for which a worldwide organization under the name of International Society for Krishna Consciousness has already been started. Yeah, it's in the purport somewhere. Yeah, I just want to see it. Okay, anyway, he says, so it can be done by ISKCON. A Prabhupada říká v tom významu, že tady to vlastně může udělat ISKCON, vlastně to. Then by the grace of the Lord there can be a thorough change of heart in human beings all over the world. Díky milosti Pána může proběhnout změna v srdcích, očištění po celém světě. Because devotees of the Lord are able authorities to effect such a change. Takže oddaní Pána jsou takové autority, které tuto změnu mohou nastartovat. By purifying the dust-worn minds of the people in general. Tím, že očišťují ty zaprášené mysli obecných lidí. Did you know you have dust-worn minds? Pak jste viděli, že máte zaprášené mysli. And that's why Lord Chaitanya says, Chaita Darpana Marjana. We want to clean the heart, the mind. A proto říká pan Chaitanya Mahaprabhu, Chaita Darpana Marjana, musíme očistit zrcadlo mysli a srdce. Clean off the dust from the mirror. Očistit prach zrcadla. And there's no bar. Women, Shudras, Vaishyas, anyone can become a devotee and go back to Godhead in this life, as Prabhu said this morning. A kdokoliv, ať už ženy, šudrové, může se očistit, jít zpátky k Bohu tady v tom životě, jak jsme slyšeli i ráno dneska, co říkal Prabhu. So he's talking, you have to be qualified. Prabhupada says the only qualification, you take shelter of a pure devotee who knows Gita and Bhagavatam. A slyšeli jsme o tom, že je potřeba se kvalifikovat a jediná kvalifikace je být odevzdaný, očištěný oddaným, který zná Gitu a Bhagavatam. So Prabhupada was such a devotee. A Prabhupada byl takovým oddaným. He purified us. On nás očistil. Who were from all these different names in this verse. Kteří jsme byli tady z těch různých druhů ras. So there are a couple of stories. Well, I'll just tell you one story. Řeknu vám jeden příběh. Because each one of us is an example of Srila Prabhupada's mercy. Protože každý z nás je příkladem milosti Srily Prabhupády. So when Prabhupada was in Paris on a morning walk, I believe in 1974. Když by šla Prabhupada na ranní procházce v Paříži, myslím, že to bylo roku 74. Then he was on the walk and one hippie jumped out of the bushes and tried to touch Prabhupada's feet. Tak najednou vyskočil z křoví jeden hippík a snažil se dotknout nohou Srily Prabhupády. So then the devotees picked him up and threw him back in the bushes. A oni ho vzali a hodili ho zpátky do křoví. And then they came home to the temple. The door was open. Když přišli zpátky do chrámu, tak dveře byly otevřené. And the hippie was sitting there in the middle of the temple. A ten hippík tam seděl uprostřed chrámu. And he grabbed Prabhupada's feet. A chytil se Prabhupádových nohou. And he wouldn't let go. A nepustil je. And Prabhupada was patting him on the head. Hare Krishna, it's okay, it's okay. Prabhupada ho hadil po hlavě, Hare Krishna, to je v pořádku, to je v pořádku. So after that, the devotee said, he wouldn't leave the temple. I guess we have to keep him. A rodiny se potom řekli, tak on asi neodejde, tak my si ho asi musíme nechat. He took so many drugs he couldn't speak. On bral tolik drog, že nemohl ani mluvit. He was completely gone. Byl úplně mimo. So they said, okay, they shaved him up, gave him kirta dhoti, so you can clean the temple.
Tak oni ho oholili, dali mu dhoti a kurtu a řekli, tak můžeš čistit chrám. So yeah, he was cleaning the temple, and then Indra Dumna Maharaj was going to take out some brahmacharis for book distribution. Takže on čistil chrám, pak tam přišel Indra Maharaj a on bral nějaké brahmacharis na rozdávání knih. So over here. Oh, okay. You need some paper? Potřebuješ taky ten list papíru s verši? Oh, you have. Okay, very good. All right. So anyway, so he was, so then they were all getting in the van, and they used to call him they named him Pigpen because he was so dirty. A oni tak skákali do toho venu a jemu říkali Pigpen, jako prasečák. And so then he went into the van. A on šel taky do toho venu, do té dodávky. And they said, okay, you can clean the van. Tak řekli, no tak dobře, tak můžeš vyčistit tu dodávku. So then all the devotees went out, and he also went out, and he took books. Když oni vyskočili, tak on taky vyskočil, vzal si knihy. And he came back without any books and full of money. A on přišel zpátky bez knih a s penězma. So the devotee said, well, what did you say to the people? Oni se ptali, co jsi říkal těm lidem. He said, Prabhupada save me, Prabhupada save me. That's all he said. A on říkal, Prabhupada mě zachrání, to je všechno, co byl schopen říct. And that was his mantra. To byla jeho mantra. So everybody was taking books from him. A každý si od něho bral ty knihy. And after some time he started to talk. Po nějaké době začal mluvit. And he started to give classes. Začal dávat přednášky. Sankirtan leader. Byl to Sankirtanový lídr. And a couple of years ago he came to Vrindavan and he left his body in Vrindavan. Před pár lety přišel do Vrindavanu a tam opustil tělo. So such a mercy. Devotees weren't ready to keep him, but Prabhupada got him. Taková milost. Odaní se ho nechtěli nechat, ale Prabhupada ano. Yeah, so this is Prabhupada's miracle. Tak to je zázrak Šrily Prabhupády. So in India, they say, first you have to become born in a Brahmin family, and then you can go back to Godhead. Tak v Indii říkají, nejdřív se musíte narodit v brahmanské rodině a potom můžete jít zpátky k Bohu. They told some of us, the caste Goswamis told us. A ty kastovní Goswami nám říkali, you're doing such a nice puja. Next life, you can be born in a Brahmin family. Děláte tak hezkou puju, příští život se narodíte v brahmanské rodině. And Prabhupada told us we should tell them, you're doing such a nice puja. Next life, you can be born in ISKCON. A Prabhupada řekl, abychom my jim řekli, vy tak hezky děláte puju, příští život se budete moct narodit v ISKCONu. So some people in India think that first you must change your body and then you can become spiritual. You can follow the path. Někteří lidé si myslí, že nejdřív musíte opustit tělo, dostat nové a pak můžete být duchovní. So Prabhupada said, yes, our body is changing. A Prabhupada říkal, ano, naše tělo se mění. Our subtle body is changing when we chant Hare Krishna. Naše jemné tělo se mění, když zpíváme Hare Krishna. We no longer have a Malecha, Yavana, whatever body. We have a body that's higher than the Brahmanas. I mean, yes, Vaishnava. Subtle body. My už nemáme tělo, které je jako to tělo meču a jávanů, ale máme tělo, které je vyšší než brahmanské, to je vašnavské tělo. So Lord Chaitanya confirmed that when anybody who chants, this is in Adi Lila, 17th chapter, anyone who chants Hare Krishna, and he's purified. Pan Chaitanya potvrzuje v 17. kapitole Adi Lily, že kdokoliv zpívá Hare Krishna, tak je očištěn. And in Lord Chaitanya's time, the caste Brahmanas complained to the Muslim judge that these people, they are ruining the mantra. A v době Chaitanya Mahaprabhu si ty muslimové stěžovali tomu soudci, že tady tyhle lidi zpívají tu mantru. If lower class people hear or speak the mantra becomes contaminated. Říká, že když tady ty lidi takhle řeknou tu mantru, tak ona se znečistí. So that was their argument. To byl jejich argument. So Srila Prabhupada said, this is the pashandis, the demons, they think like that. A Srila Prabhupada říkal, to jsou pašandi, démoni, kteří takhle přemýšlí. So Srila Prabhupada in his lecture, he said, when we wake up in the morning, only one problem we have. A Srila Prabhupada říkal, když se ráno probudíme, tak máme jenom jeden problém. That's how to accept Krishna. A to je, jak přijmout Krishnu. So Srila Prabhupada has given us this movement
And all we have to do is accept it. Takže Šrila Prabhupada nám dal toto hnutí a jediné, co my musíme udělat, je přijmout ho. And there's no impediment. Tak nic nám v tom nebrání. So Srila Prabhupada also said in a lecture in Vrindavan that Lord Chaitanya is like an ocean of nectar. A Šrila Prabhupada říkal v lekci ve Vrindavanu, že pan Chaitanya je jako oceán nektaru. He can be seen by the low-class men like we are all seeing. We have a low birth, perhaps. Mohou ho vidět i nízcí lidé, jako my, kteří máme nízké zrození. But he can't be seen even by the most purified A mohou brahmana. ho vidět i ty nejočištěnější brahmani. Okay, I'm going to move to verse 19. I will just say it. You don't repeat. Teďka jenom přečtu já ten verš 19. 2:4:19. He is the super soul and supreme lord of all self-realized souls. He is personification of the Vedas, religious scriptures, and austerities. He is worshipped by Lord Brahma and Shiva and all those who are transcendental to all pretensions. Being so revered with awe and veneration, may that supreme absolute be pleased with me. Vždyť on je nad duše a nejvyšší pán všech seberealizovaných duší. Je zosobněním véd, náboženských písem a odříkání. Uctívá ho pán Brahma, Shiva a všichni ti, kteří jsou transcendentální veškeré přetvářce. Kéž tento nejvyšší absolutní pán, který sklízí bázeň a úctu, je se mnou spokojen. So Prabhupada takes out the word gata, vyalika, who is those who are without pretension. A Prabhupada bere ten výraz, ti, kteří jsou bez přetvářky. So, can anybody tell me what does the word pretension mean? Dokáže někdo říci, co znamená to slovo přetvářka? Přestírání. What is pretension? Co je tato přetvářka? Yes? Is that term used in the Bhagavad Gita? Okay. Using Bhagavad Gita. Mityachara Sauchate. What's that? The Mityachara Sauchate. Mityachara. To Okay. je Bhagavad Gita řečeno. So in Sanskrit we have the word mityachara. Takže mityachara je ten termín And what sanskrtu. else do we have in English to describe pretension? A co máme ještě v angličtině nebo češtině, co vyjadřuje, co je přetvářka? Any ideas? Doing something and pretending to be doing something else. Okay, say it louder. Doing something and pretending to be doing something else. Pretending. Pretension Předstírání. means pretending. Přetvářka znamená vlastně předstírat. And pretending to be one thing and doing something else. Přestírat jednu věc, dělat druhou věc. You think one thing, you say another, and you do another. Jednu věc si myslíte, jednu věc říkáte a další děláte. That's pretension. Takže to je ta přetvářka. Now, it's very interesting. In the purport, Prabhupada talks about 3 classes of people who have pretension. Šrila Prabhupada mluví ve významu o 3 druzích lidí, kteří se přetvařují. That is the karmis who want to enjoy, To jsou karmis, kteří si chtějí užívat, the gyanis who want to be liberated and merge, potom gyanis, kteří chtějí být osvobozeni a splynout, and the yogis who want mystic powers. a jogině, kteří chtějí mystické síly. They all have pretension. Ty všichni se přetvařují. They are not a pure transcendentalist. Nejsou to čistí transcendentalisté. Well, the karmis are not even in the group of transcendentalists. Karmis ani nejsou v té skupině transcendentalistů. And so how does a devotee think? A nishkam, he has no material desires. A odaný, on myslí niškáma, on nemá žádné hmotné touhy. So the devotees desire everything for the satisfaction of the Lord. Odaný si přeje všechno pro potěšení Pána. And they are dependent on the orders of the Lord. A závisí na pokynech nejvyššího Pána. They don't think independently. Takže oni vlastně nepřemýšlí nějak nezávisle. So Srila Prabhupada also said Arjuna had pretensions before he fought the battle. Šrila Prabhupada říkal, dokonce i Arjuna takhle přestíral před tou bitvou. But then he changed his decision when he heard Krishna. Ale když potom vyslyšel Krišnu, tak své rozhodnutí změnil. How to be free of pretension, devotional service, Prabhupada says. A jak můžeme se oprostit od přetvářky? Díky oddané službě, říká Prabhupada. Verse 20 we will sing. 20. verš budeme spolu zpívat. Shyapati yagyapati pajapati Pati yagyati pajapati
Tiyam pati loka pati tara pati. Tiyam pati loka pati dhara pati. Pati kadeshanda kaveshi sattvatam. Tirgate Chanda kaveshi sattvatam. Prasidata Bhagavan satam patim. Prasidata me Bhagavan satam pati. May Lord Shri Krishna, who is the worshipful Lord of all devotees, protector and glory of all kings like Andaka and Vrishi of the Yadu dynasty, husband of all goddess of fortune, director of all sacrifices, and therefore the leader of all living entities, controller of all intelligence, proprietor of all planets, spiritual and material, and supreme incarnation of the earth, supreme all in all, be merciful upon me. Kéž je Pán Šrí Krišna, jehož uctívají všichni oddaní a který je ochráncem a slávou všech králů Jadovské dynastie, jako jsou Andaka a Vrišny, který je manželem všech bohyní štěstí, hlavní postavou všech obětí a tudíž vůdcem všech živých bytostí, pánem veškeré inteligence, vlastníkem všech planet, duchovních i hmotných a nejvyšší inkarnací na zemi, nejvyšší všechno, kéž je ke mně milostivý. So I'm going to say Sanskrit words, and I want you to tell me the English translation for these. Budu říkat sanskritská slova a vy budete říkat jejich překlady anglicky. First one is Shriya Pati. První je Šriapati. Anybody have an idea? Máte představu, co znamená? Co znamená Šriapati? Shriapati means husband of the goddess of fortune. To znamená manžel bohyně štěstí. Yagyapati Yagyapati is who? What? Kdo to je? What did she say? He is the husband of the sacrifices. Yeah, Lord. Lord, pán obětí. Pati can also mean Lord. Pati znamená i pán. It means husband, but also Lord. A taky to znamená manžel. Okay. Prajapati is what? Tak co znamená Prajapati? Yes. Vůdce živých bytostí. All living entities, including the trees and the animals. Všech živých bytostí, včetně stromů a nižších bytostí. Tiyam patir. Tiyapati. Tiyam patir. Huh? I couldn't hear you. Lord of meditation. Pán Good. meditace, dobré. And there could be another definition. Inteligence, the Lord of intelligence. Lord of intelligence also. Taky pán inteligence. Yeah. Good. Loka patir. Loka means? The earth, planet. Planets. Loka. Pán planet. And Tarapati is more specific. Dharapati. Tarapati. Of earth. Lord Země. of the earth. Pán země. Exactly. Very good. Velice dobře. Now in the purport, Prabhupada has a paragraph for each one of these different names. Šlo Prabhupada v tom významu má jeden odstavec ke každému z těch jmen. Shriapati, Lord of Lakshmi. Takže Šriapati, pán Lakshmi. That means he's the Lord of our Lakshmi. To znamená, že je pánem naší Lakshmi. We may have some Lakshmi, but it's Krishna's. Máme nějaké Lakshmi, ale jsou Krišnovi. And if you don't use it for him, you might lose it. A když to nepoužíváte pro něho, tak o ně můžete přijít. You have to be careful. Takže buďte opatrní. So another meaning of Lord of Lakshmi is when Srila Prabhupada says when he showed his Rasa Leela when he came here, then he showed it to attract all of us. A další význam tady toho jména je, když pán sem přišel a dělal svou rasalílu, tak ji ukázal proto, aby nás všechny přitáhl. So Lord of Sacrifice means Lord of Sankirtan Yagya. Pán obětí, to je pán Sankirtan Yagi. And Prabhupada says 3 things will happen if you do Harinam Sankirtan. You will get 3 things. Prabhupada říká, že když budete dělat Harinam Sankirtan, že získáte 3 věci. You won't have a problem with money. You will be able to keep your body and soul together. Nebudete mít problém s penězi, dokážete udržet své tělo, mysl pohromadě. Number 2, purify your existence. Za druhé, očistíte svou existenci. And you'll find out your identity in the spiritual world by Harinam. A pochopíte vaši identitu v duchovním světě.
So Krishna is our leader, Prajapati, leader of the living entities, because he maintains us. Krishna je naším vůdcem živých bytostí, protože nás udržuje. He's Dhyampati, Lord of our intelligence. On je Dhyapati, pán naší inteligence. Actually, he's Supersoul. Supersoul is the reservoir, ocean of all intelligence. On je na duši a na duše, to je ten oceán, rezervoár veškeré inteligence. So Srila Prabhupada said one is highly intelligent by grace of the Lord, and one is a fool by the same control. A Prabhupada říká, že člověk je inteligentní díky milosti pána, ale one is a fool by the same control of the Lord. Ale taky je hlupákem, když je pod kontrolou pána. So Dharapati, Lord of the earth. Dharapati, to je pán země. So Srila Prabhupada gives the example, he's the Lord of the earth because he married 16,108 wives. Prabhupada říká, on je pánem země, protože se oženil s 16,108 manželkami. I know when I was just a new bhaktin, I think 1 month in the movement, I heard they were telling me, oh, Krishna had 16,108 wives. A jedna nová bhaktin, co byla v hnutí asi 1 měsíc, tak říkala, tak Krishna se oženil s 16,108 manželkami. And I said, only? A když jsem byla já, tak říkala jsem si jenom. If he's God, he could have unlimited. Když je Bůh, tak může jich mít neomezené množství. Yeah, so one time in Poland, there was a court case made by a Catholic nun against Krishna. Jednou v Polsku probíhal nějaký soud, kde obžalovala Krishnu, jedna katolická jeptiška. She said Krishna is immoral because he married so many wives. A říkala, Krishna je nemorální, protože se oženil s tolika ženami. So then, when she was on the stand, the nun was up there, the devotees asked her, so, what was your vow when you became a nun? Takže když byla tam na tom místě té obžaloby, tak od ní se ptali, jaký byl tvůj slib, když se stávala jeptiškou. She wouldn't say. Ona to neřekla. And they said, oh, the vow is you will marry Jesus. A od ní řekli, no, ten slib byl, že si vezmeš za svého muže Ježíše. So how many nuns are there in the world? No a kolik je na světě jeptišek? So case dismissed. Takže byl rozpuštěn ten soudní proces. Okay, and so this is Krishna. He's the Lord of everything. To je Krishna, je pánem všeho. Go to verse 21. Jdeme na verš 21. Yes. Correction to the word pretensions, which we had in 2:419. Oh, good. Gata It's with an S, it's not with a C. And pretension with an S means haughtiness, being puffed up, being proud. It's not pretending with a C. Okay, So, thank you. The karmis, jnanis, and yogis, they're proud. They're haughty, they're puffed up. It's not that they're pretending anything, but they're just simply puffed up. Okay, good. Thank you. If you can say it in česky. Takže to slovo pretensions v angličtině je rozdíl mezi, když je tam s anebo c. Když je to s pretension, tak to je předstírání, ano, to pretend. Ale pretensions znamená, že je někdo nafoukaný, že je někdo domýšlivý, jo, že je prostě nějakým způsobem si o sobě myslí, že neví, kdo co je. Proto Prabhupada v tom komentáři hovoří o tom, že karmis, jnanis a yogi jsou vlastně jako domýšliví v tom smyslu. Jo? Takže tady ten verš znamená, že on je oslavován pánem Brahmou, Šívou a všech těch, kteří jsou transcendentální vůči domýšlivosti nebo nějakým způsobem takový. Jo, na Vedabase tam je přetvářka, ale to možná je nějaký starší verze asi. No, je to právě problém překladatelů, který nevidí rozdíl mezi c a s, protože jinak Prabhupada by tam nepsal, že co to by předstírali jako karmis nebo jnanis, nebo to znamená, že jsou nafoukají. So we found out that our Czech translation is not correct. That's why we went. That our Czech your Czech translation is not correct. That's why we came to the conclusion that it's pretending. Okay. They say pretending. Yeah, in the Czech language. Oh, interesting. Yes, there is a difference. I mean, it's similar. It's the same, but there is a difference. Between a C and an S.
Yeah, Je tam rozdíl v tom písmenku, fakt ještě, který potom udělal teďka ten zmatek v našem českém překladu. Good. Thank you. So verse 21 I'll read is the personality of God Shri Krishna, who gives liberation by thinking of his lotus feet at every second, following in the footsteps of authorities. Devotee in trance can see the absolute truth. The learned mental speculators, however, think of him according to their whims. May the Lord be pleased with me. Osobnost božství Šrí Krišna je skutečným dárcem osvobození. Odaný, který myslí na jeho lotosové nohy každou vteřinu a který kráčí ve stopách autorit, může v tranzu vidět absolutní pravdu, ale učení mentální spekulanti o něm uvažují podle svých představ. Kéž je tento pán se mnou spokojen. And the purport Prabhupada says the mystic yogis, simply by strenuous effort to control the senses, may be situated in a trance of yoga just to have a vision of Supaso within everyone. A Prabhupada píše významu. Mystičtí jogini mohou po namáhavé snaze o ovládnutí smyslů dosáhnout jogového tranzu a spatřit na duši v každém živém tvoru. But the pure devotee, simply by remembering the Lord's lotus feet at every second, at once becomes established in real trance. Ale čistý odaný každou vteřinou vzpomíná na lotosové nohy pána a tak se ihned dostává do skutečného tranzu. Srila Prabhupada has said that the yogis, they have a eightfold process. Srila Prabhupada říká, že jogini mají 8stupňový proces. So the last 3 are meditation. Poslední 3 meditace. And he said our only number 3, smaranam, we're already on that level. Říká, že my jenom naše trojka, což je smaranam, tak my už jsme na té úrovni. You don't have to go through all the exercises and all of that. We just chant Hare Krishna and remember, and we're already beyond the yogis. Nemusíme dělat všechny ty různé cvičení, ale už jsme nad těmi jogíny, jenom tím, že zpíváme svaté jméno. So Srila Prabhupada explains, he actually paraphrases Shikshastaka 5. Srila Prabhupada v skutečnosti parafrázuje 5. verš Shikshastaki. He says, pure devotee thinks himself fallen in the ocean of birth and death. Čistý odaný sám sebe považuje za pokleslého v oceánu zrození a smrti. And incessantly prays to the Lord to lift him up. A neustále se modlí k pánu, aby ho pozdvihl. So, does everybody know what is the word incessantly? Ví všichni, co znamená neustále? Neustále se modlí? You know what that word means? Incessantly. To slovo je vám jasné? Neustále? Every second. Každou sekundu. You pray. Se modlíte. So that's Shikshastaka 5. To je Shikshastaka 5. He only aspires to become a speck of transcendental dust at the lotus feet of the Lord. On se jenom snaží You see it? I don't know where it is. Stát se částečkou transcendentálního prachu u lotosových nohou pána. Now we go to King Kulashekhar's prayer. He said, my Lord Krishna, I pray, the swan of my mind may sink to the stems of the lotus feet of your lordship. Tady máme modlitbu Kulashekara. O Krišno, modlím se, aby labuť mé mysli okamžitě zaplula mezi stonky tvých lotosových nohou. And be locked in their network. A zapletla se v nich. Otherwise, the time of my final breath, when my throat is choked up with cough, how will it be possible to think of you? Jak jinak na tebe budu moci myslet, až vydechnu naposled a mé hrdlo bude zalknuté? So yes, there's a relationship between the mind and the lotus stem. Takže ano, je vztah mezi myslí a lotosovými stonky. Or lotus feet of Krishna. Lotosovými nohama Krišny. So yeah, yesterday we went swimming to that lake. I don't know the name of it. High jump. Včera jsme tady šli plavat do jezera. And we got one lotus flower. It's up in the altar for Giriraj. And the one who was getting the flower, she was afraid that she'd get locked in the stems there. A tam která tam trhala jeden lotos, jeden leknín pro Krišnu, která teďka je u Girirádže, tak se bála, že se zaplete do těch stonků. So King Kulashekar wants his mind to be like that, locked in Krishna's lotus feet. A král Kulashekar si přeje, aby jeho mysl byla takhle zamotaná do lotosových nohou Krišny. So this verse is also about the mental speculators.
Tento verš je také o mentálních spekulantech. He says, the Lord reserves the right not being exposed to such mental speculators. Prabhupada říká, že Pán si vyhrazuje právo, aby nebyl vyjeven takovým mentálním spekulantům. Because they can't enter in the stem network of the lotus feet of the Lord. Protože oni nedokážou stoupit tady do toho stonku lotosových nohou Pána. And all mental speculators differ in conclusions. A každý mentální spekulant má nějaký jiný závěr. And at the end, they make a useless compromise, saying as many conclusions as many ways. Nakonec docházejí k nesmyslnému kompromisu, když říkají, existuje mnoho závěrů a mnoho pravd. When Prabhupada came to USA, there was another yogi there, and he wrote a book, I'm okay, you're okay. Když Prabhupada přijel do Ameriky, tak tam byl ještě jiný yogi a ten napsal knihu Já jsem v pohodě, ty jsi v pohodě. So they told Prabhupada about the book. He said, yes, I'm okay, you're not okay. Řekl Prabhupada o té knize, on říkal, no, já jsem v pohodě, ty nejsi v pohodě. And so now here's a really good one that Prabhupada said. This is a prophecy of what is happening today. A tady Prabhupada říká, co je vlastně nějaké proroctví toho, co se děje teď. But the Lord is not like a shopkeeper trying to please all sorts of customers in the mental speculator exchange. Pán však není obchodník, který by se snažil vyhovět všem zákazníkům na burze mentálních spekulací. Did you know we have a mental speculator exchange? Takže jestli pak víte, že máme takovou burzu mentálních spekulací. Anybody know what the name of it is? Víte, jak se to jmenuje? Parliament? Huh? It's called Facebook. Jmenuje se Facebook. What's on your mind? And if you have 4,000 friends, it'll take you the whole day to hear what's on your mind. Tak co máte na mysli? No a když máte 4000 přátel, tak celý den strávíte tím, že vidíte, co mají na mysli. So Krishna is not a shopkeeper in things like Facebook. Takže Krishna není obchodníkem na takových místech, jako je Facebook. Prabhupada was very prophetic. Prabhupada byl velký prorok. This purport was written, maybe 60 years ago. Tenhle význam byl napsán možná 60 let nazpět. And it's happening now. A teď se to děje. Maybe, I don't know how long it's been there, maybe 10, 15 years, 20 years, I don't know. Tak se to děje tak, já nevím, 10, 15, 20 let. Yeah, so that we have it. Takže je to tady. So the main thing, how do we get realization? Srila Prabhupada says the humility of the devotee. A hlavně, jak my získáváme realizaci, tak, jak říká Srila Prabhupada, to je pokora odaného. When he is fully satisfied by devotee's attitude. Když je Pán spokojený, plně spokojený tím přístupem odaného. That we just want to please Krishna. Jenom musíme potěšit Krišnu. So we'll go to verse 22. Takže 22. verš. And we will sing it. Prachoditayena parasarasati. Prachoditayena parasarasati. Vitam vachata satim smritim hridim. Vitam vachata satim hridim. Swalakshana pradurabhut kilasyata. Swalakshana pradurabhut kilasyata. Same Rishinam Rishabha Prasidatam. Same Rishinam Rishabha Prasidatam. May the Lord, when beginning of creation, amplified the potent knowledge of Brahma from within his heart and inspired him with full knowledge of creation and of his own self, and who appeared to be generated from the mouth of Brahma, be pleased with me. Kéž je Pán, který na počátku stvoření probudil poznání Brahmy z nitra jeho srdce a inspiroval ho úplnými poznatky o stvoření a o sobě samotném, a který se zdánlivě zjevil z Brahmových úst, kéž je se mnou spokojen. In the purport, Prabhupada talks about how we can have 78% of the qualities of Krishna. A Prabhupada tady mluví významu, že může mít 78% vlastností Krišny. And this knowledge is given to us by the Lord in the heart. A poznání Krišny. A to je nám dáno do srdce nejvyšším Pánem. And it's like waking up from sleep. Je to jako když se probudíte ze spánku. Did you know the last verse in Canto 4 says, what is the secret of the Vedas? A poslední verš 4. zpěvu říká, jaké je tajemství Véd. The secret is that we're all dreaming
actually, right now. Not now. Because we are in Krishna consciousness right now, we're waking up. We're awake. A tajemství je, že my stále spíme, ale my teďka jsme ve vědomí Krišny, takže my se probouzíme. Otherwise, we're asleep. Jinak spíme. So, how do we get knowledge in the heart? Jak získáme do srdce poznání? In the first canto, 2nd chapter, verse 21, Sutta Goswami says, this is Prabhupada, sorry. Srila Prabhupada says, Bhagavatomu 1.2.21 říká Šrila Prabhupada, that Krishna comes in your heart and he turns on the lights. Že Krishna přichází do tvého srdce a rozsvítí. And after Krishna turns on the lights, we see so many things. A když Krishna to světlo rozsvítí, tak vidíme tolik věcí. We see our anartas, we might see Krishna and ourselves. Vidíme naše anarty, můžeme vidět Krishnu a sebe sama. But then there's a second thing that has to be done because we have ahankara, we have a hard knot in our heart of false ego. Ale pak je ještě další věc, kterou musíme udělat, protože máme ahankáru, ten tvrdý uzel toho v našem srdci. So the next thing Krishna does is untie the knot in the heart. A další věc, kterou Krishna dělá, je, že rozváže tenhle uzel v srdci. So we don't have to worry about it so much. Takže si nemusíme s tím dělat tolik starost. But we have to do devotional service, of course. Ale samozřejmě musíme dělat oddanou službu. So in Chaitanya Charitamrita, it is, let's see, Madhya Lila, 8th chapter, verse 265. Ramananda Roy describes how one gets inspiration from Supersoul. Chaitanya Charitamrita říká Ramananda Roy, jak člověk získává inspirace od duše. Actually, Ramananda Roy identifies who is our Supersoul. Ve skutečnosti Ramananda Roy ukazuje, kdo je naše nadduše. So Prabhupada says it's Lord Chaitanya. He's our Supersoul. Prabhupada říká, to je pan Chaitanya, naše nadduše. And so that is confirmed in that verse. A to je v tomto verši potvrzeno. That we're just singing, right? We just sang. Zrovna zpívali. So I'll read verse 23. Přečteme verš 23. May the Supreme Personality of Godhead, who enlivens materially created bodies of elements by lying down within the universe, and who is in his Purish incarnation causes living being to be subjected to 16 divisions of material modes which are his generator, be pleased to decorate my statements. Kéž nejvyšší pán, který uléhá do vesmíru a tak oživuje těla stvořená z hmotných prvků a který ve své Puruša inkarnaci způsobuje, že živé bytosti jsou podřízeny 16 projevům hmotných kvalit, umožňujícími jejich hmotnou existenci, kéž se rozhodne zdobit mé výroky. Again, how to be an instrument of Krishna. Takže jak být nástrojem Krishny? So Prabhupada said, first thing is he wants to please the Lord, invoke the pleasure of the Lord. Takže Prabhupada říká, za prvé musí se snažit pána potěšit. And that's the last 3 verses. He's trying. May the Lord be pleased with me. Tak to jsou tyhle ty verše. Ať je pán se mnou spokojen. Secondly, he declines to take credit for anything done by himself. Za druhé, on si nenárokuje žádný jako kredit za to, co on udělá. 3, he wants to move by direction of the Lord. A za třetí, chce se pohybovat podle pokynů a nařízení pána. 4, he has no desire to become a self-appointed interpreter without authority. Ta čtvrté, nesnaží se stát nějakým sebezvaným interpreter of. And 5th, he is praying for help from the Lord, for the mercy, not just for himself, but for everyone. A za páté, chce milost pána nejenom pro sebe samotného, ale i pro ostatní. And Prabhupada had that same prayer when he first landed in America. Tuhle stejnou modlitbu měl Prabhupada, když poprvé připlul do Ameriky. He said, Krishna, all living entities are under the control of Maya by your will. So if you like, by your will, you can release them. Říkal, Krishna, všechny živé bytosti jsou podle máji z tvé vůle, tak taky z tvé vůle ty je můžeš vyprostit z tohoto zajetí. And then Prabhupada said, I wish you may deliver them. A Prabhupada říká, já si přeju, aby si je osvobodil. And that's why we are delivered. A proto my jsme osvobození. Because Prabhupada had that wish. Protože Prabhupada měl tu přání. If a pure devotee has a wish, it must be fulfilled by Krishna. Když má čistý oddaný přání, tak ho Krishna musí vyplnit.
So now we'll read the last verse. Přečteme ten poslední verš. This verse will have a very special purport, which I will read to A ten you. má velice pěkný význam, který si přečteme. 2:424. Namastasmai Bhagavate Vasudevaya Vihase Papaganamayam Samya Yamukham Puruhasavam. I offer my respectful obeisance unto Srila Vyasadeva, incarnation of Vasudeva, who compile the Vedic scriptures. The pure devotees drink up nectarian transcendental knowledge dropping from the lotus-like mouth of the Lord. S úctou se klaním Šrilovi Vyasadévovi, inkarnaci Vasudeva, který sestavil védská písma. Čistí oddaní pijí nektar transcendentálního poznání, který po kapkách stéká z pánových lotosových úst. So I live in Vrindavan, so one year I was giving a lecture to the Gurukul boys on Radhashtami. Jsem žila ve Vrindávanu a jednou jsem dávala přednášku gurukulcům, chlapcům na Radhaštami. And one boy raised his hand. He asked, "Did Radharani go to Gurukul?" A jeden chlapec vedle ruku zeptal se, a chodila Radharani do Gurukuly? And I said, "No, she learned in a different way." Já jsem řekla, ne, ona se učila jiným způsobem. So I'm going to read you this purport. It's going to explain how did Radharani learn everything. A tak si přečteme tento význam, který nám osvětlí, jak se Radharani všechno naučila. And Prabhupada quotes Vishwanath Chakravarti Thakur. Prabhupada cituje Šrilu Vishwanatha Chakravarti Thakura. So you can look for it where he mentions Vishwanath. Mm-hmm, He has said that the nectar from the mouth of Lord Krishna is transferred to his different consorts. Šrila Vishwanath Chakravarti Thakur dodává, že nektar z pánových úst se dostává k jeho družkám. And thus they learn the finer arts of music, dance, dressing, decorations. Které se tak učí vybranému umění hudby, tance, oblékání a zdobení se. And all such things relished by the Lord. A všem věcem, které pánovi přinášejí potěšení. So such music, dance and decoration enjoyed by the Lord are certainly not anything mundane. Hudba, tanec a šperky, o kterých se zde hovoří, nejsou ničím světským. So we're going to go down a few sentences. One should therefore try to understand the Vedic scriptures or nectar transferred by the Lord to his consorts in the conjugal humor from the lotus-like mouth of Vyasadeva or Shukadeva. Každý by se tedy měl snažit pochopit védská písma neboli nektar, který předává pán svým družkám v milostném vztahu z lotosových úst Vyasadeva nebo Šukadeva. So then Prabhupada says, without knowledge you cannot transcend and learn all these things. Prabhupada tomu říká, že bez poznání nemůžete transcendovat. So I'm going to read the last sentence, which is very, very interesting. A poslední věta je velice zajímavá. Pure devotees of the Lord, however, can equally relish the nectar in the form of profound philosophical discourses and the form of kissing by the Lord in rasa dance, as there is no mundane distinction between the two. Čistí oddaní pána však mohou rovnocenně vychutnávat nektar v podobě hlubokých filozofických rozprav i v podobě pánových polibků při tanci rása, neboť mezi obojím není z duchovního hlediska žádný rozdíl. So that is what Bhagavatam is, and that's why you should go to Bhagavatam class. Takže to je to, co je Bhagavatam, a proto máme lekce z Bhagavatamu. It's coming from the lips of Krishna, Pochází z rtů Krišny. passing down through Vyasadeva, Shukadeva, Srila Prabhupada. A dává nám ho skrze Vyasadevu, Šukadevu, Šrilu Prabhupádu. So I'd like to stop here if there's any questions. Takže jestli máte nějaké otázky. Yes. You have more comments? Nebo komentáře, otázky. Question? Yeah, okay, we're going to get, The sound he's coming. Adi. Jo. Okay, go on. Hare Krishna. It's all right. Thank you very much. I must say that I always loved Prabhupada singing the prayers to Shukadeva Goswami. Yes, yes. Přeložíš si to. Velice mě zaujala a líbila, pořád se mi ještě líbí samozřejmě,
způsob, jak Srila Prabhupád nahrál tyhle ty modlitby Šukadéva Gosvamiho. Ta nahrávka je jenom Prabhupád zpívá s kartálama. He only plays it with kartals. It's and just I wanted to ask you if you eventually would know, you know about it. You've About heard it. what? Prabhupada chanting Shukadeva's prayers? Yeah. You've heard I it? don't. I have him chanting Kunti's prayers, Yeah, but he also but I Shukadeva. don't remember The prayers to Shukadeva. Shukadeva. I don't remember it, but Anyhow, he plays the kartals, and if I'm not mistaken, and now this is a comment because I guess Comment. he recorded this song Prayer to Shukadeva Goswami, while he was all alone in his room in Dr. Mishra's ashram. Oh. He had a tape recorder and a microphone. interesting. Yeah, I didn't even get them. I hope it's there. So he actually also recorded part of the Bhagavad Gita as it is. Yeah. He recorded up through that we have 11:27. I think the rest he recorded the whole thing, Yeah. but it was in a trunk of Jamuna that wasn't carried to her. Somehow it got lost. He got lost. Yeah. Anyhow, já jsem velice jako, mně se líbil ten bhajan, vlastně Prabhupád zpíval ty modlitby k Šukadévi Gosvamiho s takovou, řekněme, vervou a s takovou obrovskou, řekněme, oddaností samozřejmě. Zpíval každý verš, he sang each verse and as a refrain For this one, for this, he would always sing the first verse. Oh. So he would sing second verse, third verse, etc., and then he would come back to the first verse. Namo Parasmai. Namo Parasmai. Uh-huh. Yeah, Oh. it's an amazing, beautifully sung. If anyone has the opportunity to look through Vedabase, it's absolutely Vedabase. amazing. Oh, great. It's really, really beautiful. Or maybe in one of the vintage CDs, yeah. that Prabhupada Vintage published. CDs. You And can it's look also for it. on prabhupadavani.com. Prabhupada Vani. There is the audio versions, and it's everything, Prabhupada's lectures, Prabhupada's bhajans, everything is there. Prabhupada Vani. So maybe you can find it somewhere. It's beautiful and soulfully sung. I'm sure. Yeah. Takže kdo by chtěl tyhle ty modlitby Šukadévy Gosvamiho si poslechnout v podání Šrily Prabhupády jenom s kartálama, tak si je může najít na různých platformách jako prabhupadavani.com, kde je sekce audio a tam si můžete najít ty vintage Prabhupada bhajans, tam je to moc hezký. Okay. Any other question over here? Hare Krishna. Thank you very much. You mentioned 5 things that one becomes an instrument by. Yeah. Was that from one of the purports? And can you? It's from purport. Okay. Těch 5 způsobů, jak se stát tím nástrojem Krišny, tak je právě v tom významu zmíněných. Prabhupada's 5 things. Tak to jsou ty 5 věci, co říká Prabhupáda. Purport of that verse, which was about it. Amazing. Yeah. Like Krishna just tells us to become instruments, but Prabhupada tells us in the Bhagavatam purport how to do it. It's really amazing. It's all there. And in yesterday's class, it was in the verse 11 purport also. How to be an instrument. Že Krišna nám říká, že máme být instrumenty, nástroji a Prabhupada nám v tom významu říká, jak. A i včera taky v tom 11. verši bylo taky, že máme být nástrojem. This is kind of connected to yesterday's. I didn't really understand how verse 1865-66 are there in the 15th and 16th chapter. You didn't get it? I didn't get that point somehow. Yeah. Well, in 15, it talks about Shravanam Kirtanam. And in Shukadev's, in Bhagavad Gita, Manmana, Bhavamad Bhakto, it's like how to, think of Krishna, Manmana, be my devotee, offer obeisances. So
It's similar. It's kirtanam, it's smaranam, it's process. And in 16, it's saying, those who surrender, they're free from all sinful reactions. Well, that was the future also. Pardon me? That was the verse where it was explained. Present and future. Present and future. Yeah, that is verse 16, 2:4-16. And Prabhupada quotes in the purport those verses from Bhagavad Gita in that 16 purport. So it's the same thing. You surrender to Krishna and he will protect you from present and future existence, attachments to present and future. In Gita he says he'll protect you from all sinful reactions. Takže v tom 15. verši Šukadévových modliteb, tak tam vlastně je o tom Šravanam, což bylo spojeno právě s veršem z Bhagavad Gity, Manmanabhakto, což je podobné taky mysli na mě s svým udaným. V 16. verši potom je o tom, že když se odevzdáme, tak se zbavíme všech hříšných reakcí. A je tam vlastně řečeno, že budeme zachráněni od všech těch špatných reakcí minulosti, budoucnosti, přítomnosti. And the list that you gave in the beginning about the different Kirata, that verse, and you identified who is who. Yeah. Where is that from? Well, okay. A kde je ještě zmíněno, které jsou ty rasy, jak byly vlastně v tom 18. verši zmíněny? Yeah, I read it somewhere in Prabhupada's books. It could be even in that purport. It could be. But I do remember reading it, and so I just shared what I read from Prabhupada's books. Ano, je to v Prabhupadových knihách, tak já se takhle jenom dělím o to, co jsem v těch knihách četla. It may also be, I think it's also in Mahabharata too. Myslím, že to je i v Mahabharatě. Pardon me? It's in Chaitanya. Okay. Thank you. And Chaitanya Charitamrita. Chaitanya Charitamrita. Dokonce Kirata, Huna, who they are. Okay, it's even in the purport. He says it's even in the purport. This one. In which purport? In this one. In this one. Yeah, of this verse. Oh, okay, there you go. CC, teachings to Sanatana, and in this purport also. Yeah, I didn't have on my paper, so I forgot where it came from. But yeah, great. Yeah. Prabhupada tells us, Huns are Germans, Pulindas are Greeks, Kirata is African. Takže Prabhupada nám říká, kdo je, Hunové jsou Němci, Kirátové a tak dále. I don't try to speculate. So that's why some of them I don't know, Shumba, I don't know, some other one. A few of them I didn't know. Tak některý si nedokážu vzpomenout, kdo je kdo. Ty Shumbové. A few I didn't know. Okay, any other? Yes. You like to read Prabhupada's books, yes? If you could kindly elaborate on verse 21. 21. Where Sukadeva Goswami says, the learned mental speculators, however, think of him according to their whims. Mm-hmm. Maybe you can elaborate on that point. The mental speculators think of him. Yeah, well, I did talk about that. Maybe you can a little more? Yeah. Well, I live in India, so every Indian has their own philosophy. Každý Ind má svou vlastní filozofii. And they're all speculating. A všichni spekulujou. And then, of course, Prabhupada's referring to I think Ramakrishna Mission, I shouldn't say names, but where they say it's all one, whatever path you follow, tatapat, whatever path you follow, it's okay. A tady k tomu 21. verši, tak Prabhupada třeba říká, že ta Ramakrishna Mission, tak tam vlastně říkají, že cokoliv následujete, že to je jedno, všechno to vede ke stejnému cíli. So Prabhupada didn't compromise. A Prabhupada nedělal kompromisy. Recently there was also one movement that's deviating from ISKCON, and they wanted to join ISKCON if ISKCON would accept their philosophy.
Nedávno bylo jedno hnutí, které právě takhle se odchylovalo a chtělo se k ISKCONu připojit, pokud přijme ISKCON jejich filozofii. And they were previously devotees in ISKCON. Oni dříve byli oddaní v ISKCONu, But that won't work. ale to nebude fungovat. We cannot accept their philosophy. My nemůžeme přijmout jejich filozofii. Yes. Yeah, Ritwik. It was Ritwik philosophy. A to ritvická filozofie. And yeah, they gave an offer to ISKCON. Okay, if you accept our philosophy, then we will go under your GBC and everything. Říkali, nabídli ISKCONu, tak pokud naši filozofii přijmete, tak my půjdeme vlastně pod vás, pod GBC a všechno. But no, they didn't accept their philosophy. Ale ne, my nepřijímáme jejich filozofii. Thank God. Naštěstí. Yeah, so that's what I can say. I'm there in India. As many conclusions, every single Indian has his own philosophy. Pravdou, v Indii je tolik závěrů, každý jednotlivý Ind má svůj vlastní filozofii. So they read Gita and they come up with all different ideas. Takže každý přijde s nějakým jiným nápadem. And some of them write books on Gita. A někteří i píšou knihy o tom. I saw on the internet one person, a book distributor, was talking to one person. A jeden rozdávač knih mluvil s jednou osobou. And the person said, I have 1000 different Bhagavad Gitas. A ten člověk říkal, já mám 1000 různých Bhagavad Git. I'm a collector. Jsem sběratel. But I don't have your Gita. Ale nemám vaši Gitu. And I think I should get it because I see, 23 million people bought it already. Já myslím, že bych si měl pořídit, protože koukám, že 23 milionů lidí si ji pořídilo. He read it and he said, yes, it's very clear. This Gita is very clear. Tak ji přečetl a řekl, ano, tahle ta Bhagavad Gita je velice jasná. So why do people write Bhagavad Gita and put their name on it? Proč lidi píšou Bhagavad Gita, dají tam svoje jméno? Because if they just write their own book, nobody will buy it. Protože když napíšou jenom svoji vlastní knihu, tak si nikdo nekoupí. But because it's Bhagavad Gita, oh, it's Gita, okay, let me buy. Ale protože to je Bhagavad Gita, to je Gita, tak to si koupím. And so, yeah, that's what's happening in India. To se děje v Indii. And you'll have people quote Gita and say, oh, it means this, and this, but... Nebo lidi citují Gitu a říkají, tohle znamená tohle a tamto. We take Prabhupada's meanings. Ale my bereme významy Prabhupády. As it is. Takové, jaká je. Okay. Yes? I also like in this verse is very interesting because it indirectly describes Srila Prabhupada himself. Tak tenhle verš je zajímavý, protože popisuje vlastně Srilu Prabhupádu přesně. Yeah. Where it's written here, by thinking of his lotus feet at every second, following the footstep authorities, the devotee, and I will say Srila Prabhupada, is in trance, can see the absolute truth. Mm-hmm. And I think you were many times witnesses of Prabhupada entering into trance. Yeah, exactly. I was not a witness, but I also heard. I heard about it. Yeah. Jenom jsem chtěl říct, že v tomhletom verši je nesmírně zajímavý, nepřímo poukazuje taky na osobnost Šrily Prabhupády, který je tady řečeno, že ti, kteří stále myslí na lotosové chodidla každou vteřinu, pána každou vteřinu a následují teda v šlépě jejich autorit, takovýto oddaní v tranzu mohou vidět absolutní pravdu. Okay, any other questions? No question? No, we can stop here. All glories to Srila Prabhupada.